2,5 tisíce kilometrů za pouhých 5 dní, a to za volantem historického automobilu. Velké dobrodružství čeká na trase Praha-Atény na všechny účastníky vytrvalostní jízdy veteránů Old Time Express, do které se ale odvážně pustil i můj kolega Jirka. Je to tak, ale zítra se na startu objeví i vozy mnohem starší než ten můj s rokem výroby 1984. Více už nám prozradí zakladatel celé akce a majitel Autodromu Most Josef Zajíček. Dobré ráno. Dobré ráno. A taky jeden ze slavnostních startérů letošního Old Time Expressu, bývalý motocyklový závodník a šéf mistrovství světa superbajků Giorgio Lavia. Good morning. Good morning. Good morning. Já začnu ale u vás, Josefe. Vy jste založil celou akci před rokem, kdy se konal první ročník s cílem vlastně dát dohromady tu komunitu milovníků a sběratelů veteránů a rovnou se zúčastnilo asi 20 posádek. Letos už jich máme přes 40. Tak se ptám, to máme v Česku jako takové velké množství milovníků starých vozů a kam to vlastně může růst celé, třeba z hlediska počtu těch startujících? Ano, v Čechách myslím si, že na počet obyvatel máme nejvíc veteránů nebo historických vozů. Opravdu jsme velmoc v této oblasti. A my jsme se snažili dát dohromady skupinu nadšenců, kteří mají rádi auta, mají rádi dobrodružství, mají rádi společnost a to se podařilo a jak jste říkal, minulý rok už jsme vyrazili teda Praha-Istanbul a tento rok díky tomu, že je olympiáda, tak jedeme do Athén. A myslím si, že to může ještě poporůst ještě dál, ale samozřejmě pak to už způsobí nějaký logistický problémy s ubytováním letenky a tak dále, takže máme nějaké hranice, ale zatím jsme je nedocílili. Mě zajímají ty Atény, protože loni vlastně ten prémiový ročník vedl nitrem Balkánu i přes Rumunsko a Bulharsko až do cíle v Istanbulu, ale letos je to teda nová trasa, která končí v Aténách. Tak proč tato změna? No, tak my každý rok budeme jezdit asi někam jinam, protože máme rádi výzvy a rádi poznáváme jinou krajinu. Jak jsem říkal, kvůli olympiádě chceme jít do Athén a trasa teda vede přes Rakousko a pak podél pobřeží Jadranu, Černá Hora, Albánie, což bude zajímavý, a pak ten průjezd celým Řeckem a v cíli toho Athénu. No. Bude to velmi náročný. Bude to legrace, doufám. Já půjdu za naším hostem, Gregorio. Vy budete zítra na startu Old Timer Expressu. Povězte, jak se na to těšíte a máte jako bývalý motocyklový závodník i vy sám nějakého motocyklového veterána v garáži? Ano, v první řadě já moc děkuji za pozvání. Skutečně je pro mě velmi příjemným zážitkem tady být a já strašně rád mám veterány, historická auta, takže jsem moc rád, že můžu spojit tu svoji vášeň pro motorky s tou mojí vášní pro stará auta a určitě pro mě bude skvělé, že to bude i taková uvolněnější atmosféra, protože já nebudu závodit, protože samozřejmě závod je stresující, takže pro mě to bude takové uvolněnější, ale přesto to stále bude trochu stresu, ale určitě si to užiju. My se tady bavíme o cestě z Prahy do Athén, což je nějakých 2,5 tisíce kilometrů, ale jaký byl váš nejdelší motocyklový road trip? Máte nějaký cestovatelský zážitek? Ano, možná, že víte, já v minulosti jsem závodil v superbajcích, ty závody nejsou úplně dlouhé, ale když jsem trénoval, tak jsem třeba dojel až do Maroka. Já žiju ve Španělsku, takže to jsou 1000 kilometrů. V rámci Maroka jenom to bylo 2000 kilometrů a pak jsem se ještě vrátil zpátky. Takže myslím si, že ten nejdelší výlet na motorce byl asi 4000 kilometrů. Vy jste během roku hodně vytížený, protože jak jsme říkali, vy šéfujete mistrovství světa superbajků, které má dlouhý kalendář, zavítá i do Mostu samozřejmě opět. Tak kolik vlastně máte času rekreačně si užívat motorku? Baví vás to třeba vyrazit na motorce ještě na dovolenou, nebo už radši chcete dělat něco jiného, jet jenom tak k moři se válet? To je velmi dobrá otázka. Já, než jsem začal šéfovat tomu mistrovství světa superbajků, tak jsem vždycky měl spoustu různých motorek v garáži, ale teď už tam mám jenom jednu, protože zkrátka na to mám mnohem méně času. Ale mám to štěstí, že žiju jak blízko od moře, tak blízko od hor, takže pro mě není vůbec problém spojit mé dvě vášně, a to je jízda motorce a také plachtění. Takže nemůžu si to užívat až tolik, jak bych chtěl, ale pořád ještě jezdím, abych také se trošku držel ve formě.
Pane Zajíčku, když se podíváme na ten letošek, tak já teda kromě toho, že mám obavu trošku o Jirku, protože on taky, už jsme slyšeli, jak starým autem jede, ale vy se účastníte taky, tak mě zajímá i, jak starým autem jedete vy, co to vlastně máte připraveného a jaký je třeba nejstarší vůz, který letos bude startovat. No a teda to zásadní, když se těm autům, jako, ne, že bych to chtěla přivolávat, ale když se těm autům něco stane, tak co budete dělat? Tak já jsem minulý rok jel Tataru 603, protože jsem říkal, Čech jede do světa, tak musí vzít české auto, nebo československé auto, takže jsem vyrazil Tataru 603, která se mi teda hodně porouchala, ale všechno jsme opravili po cestě, protože máme mechaniky sebou. A musím říct, že jsme všichni dojeli ve zdraví a v celku do Istanbulu. Tento rok jsem chtěl jet taky Tatrou, ale díky tomu, že se nám začaly hlásit posádky s vozidly roku výroby 1936, 7, 8. A já jsem říkal, tak já jako hlavní pořadatel teda tak musím vytáhnout taky něco starého, protože oni mi jako říkali, co je po válce, to už není veterán, jako jenom do války, druhé světové teda. Takže jsem vytáhl svůj vůz BMW Cabrio, co mám z roku 41, s kterým teda už jsem najezdil 1000 kilometrů, protože to jsem dával 3 roky dohromady. Ale starý auto furt něco potřebuje, takže ještě dneska ho mám v servisu a zítra startujeme, takže doufám, že to všechno klapne, aby jsme mohli šťastně vyrazit. Já mám když tak připravené tažné lano, takže nějak to vymyslíme. Já mám také, takže ho můžeme propojit. Ano. To taky, když jsme u toho. Já mám kompletní nářadí, všechno sebou teda máme. Pro jistotu. Já se vrátím ještě ke Gregoriovi, když ještě odbočíme k dalšímu tématu na závěr dnešního rozhovoru. Vy jste v Praze také proto, že dnes na gala večeru Zlatý volant dostanete vlastně váš Zlatý volant, speciální cenu za váš celoživotní přínos motorsportu. Tak mě by zajímalo, co to pro vás znamená osobně takové ocenění a co říkáte na to, jak se vlastně světové superbajky zabydlely na Českém okruhu v Mostě, protože diváků chodí každý rok více a více. Ano, je to skutečně velké překvapení a jsem na to hrozně pyšný, že dostávám tuto cenu. Nicméně vždycky tedy říkám, že ta moje kariéra už aktivní skončila a že tím velkým projektem v posledních 12 letech je právě to mistrovství světa superbajků. A chci, aby ta akce byla co nejlepší, nejen pro mě, ale samozřejmě pro všechny, kdo jsou do něj nějakým způsobem zapojeni, to znamená organizátoři na těch okruzích, fanoušci a samozřejmě závodníci. Chci vytvořit co nejlepší podmínky také pro mladé jezdce, aby se mohli co nejlépe zlepšovat v co nejlepších podmínkách a plnit si svůj sen. Co se týče dneška, tak to samozřejmě je velmi příjemné. Určitě bych neřekl, že je to hezký konec kariéry, ale určitě je to hezký milník v mé kariéře. Jak z toho hlediska šéfa světového poháru superbajků, tak vlastně i jste. Takže to bude emocionální. Gregorio Lavia, děkujeme moc krát a taky děkujeme šéfu Autodromu Most Josefu Zajíčkovi. Díky, hezké ráno, pánové. Děkujeme za návštěvu, pánové. Zítra na startu. Šťastnou cestu. Děkujeme.